našeho online bezplatného školení o 3D modelování v OpenSCADu si budeme povídat o dalších možnostech příkazů linear extrude. Podívejte se též do systému Altiris e-learning, kde najdete další informace a cvičení k tomuhle školení. Registrujte se na adrese go.ztech.cz/openscad registrace je zdarma a nevyžaduje žádné osobní údaje. Příkaz linear extrude jsme tady už probírali, ale zatím jsme ho používali jenom velice jednoduchým způsobem, totiž tím, že jsme měli nějaký 2D tvar a vytáhli jsme ho do výšky a nic dalšího jsme s ním nedělali. Nicméně, ten příkaz linear extrude má spoustu dalších možností, pomocí kterých můžete dokázat nevýdané věci. Těch parametrů má totiž poměrně hodně. Kromě té výšky můžete také zadat parametr twist, což je úhel, o který se bude otáčet ten extrudovaný objekt v průběhu extruze. Dále pak můžete zadat parametr center, který říká, jestli se má ten výsledek vycentrovat na originu nebo ne. V případě, že zadáte true, tak se to bude chovat podobně jako cylinder, kde když zadáte center rovná se true, tak se ten válec vykreslí tak, že jeho střed v horizontálním směru bude v tom nulovém bodě. Slices vám umožňuje určit počet kroků té rotace, jak ta rotace bude jemná. Můžete tak vytvářet buď to, Objekty s hladkými stěnami, představte si třeba, že budete rotovat čtverec, tak v případě, že použijete vysokou hodnotu toho slices, tak ty stěny budou krásně hladké a budou mít křivky. V případě, že použijete nízkou hodnotu slices, tak to bude mít takový ten trojúhelníkový low polygon vzhled a každá z těchto těch možností má něco do sebe podle toho, jak si přejete, aby to vypadalo. A scale, vám umožňuje změnit velikost toho objektu v průběhu rotace. Můžete scale zadat buď to jako skalár, v takovém případě to bude číslo, o který, kterým se vynásobí postupně uh, rozměr ve směru osy x i rozměr ve směru osy y, anebo to může být vektor, kde zadáte různá čísla pro x a y. Můžete zvětšovat nebo zmenšovat ten objekt v průběhu rotace a vytvářet tak další pokročilejší tvary. Zatím jsme pracovali s příkazem Linear Extrude jenom tím nejjednodušším možným způsobem. K vytažení 2D tvaru do výšky bez čehokoliv dalšího. Umí toho ale mnohem víc a vyzkoušíme si teď, co všechno ten příkaz Linear Extrude umí a k čemu ho můžeme využít. Vytvořím si tady nějaký obdélník, square o rozměru 10 na 20 a vytáhnu ho do výšky linear extrude a vytáhnu ho do výšky třeba 50. Výsledkem je nepříliš překvapivě kvádr, který má tady rozměry 10x20x50. Já mohu ale tomu linear extrude přidat další parametry. Ten, který je tam jako výchozí, je výška, Teďka jsem nemusel uvádět název, ale klidně ho tam můžu napsat. A e, mohu přidat nějaké další parametry. Přidám tady například parametr twist. Parametr twist je úhel ve stupních, o který se to v průběhu toho vytažení do výšky má otočit. Takže když si tady uložím e, ten soubor, tak vidíte, že se mi ten tvar při e, vytahování zkroutil. Řídí se to pro tentokrát pravidlem levé ruky. To znamená, pokud chytíte osu Z do levé ruky tak, aby palec ukazoval k plus nekonečnu, to znamená ve výchozím pohledu nahoru, tak budou prsty ukazovat směr rotace. OpenScad není v tomto ohledu příliš konzistentní. Někde se používá pravidlo pravé ruky, někde pravidlo levé ruky. Musíte si to pamatovat, anebo to vždycky zkusit odhadnout logicky. Já se přiznám, že i po mnoha letech modelování v OpenScadu si nikdy nepamatuju, kde se jaké pravidlo používá a vždycky si musím ověřit, jestli tam mám psát plus nebo mínus. V každém případě ta rotace tedy v tomto, v tomto okamžiku funguje po směru hodinových ručiček. V tu je to obrácení. Středem otáčení je origin. Vždycky se to bude otáčet kolem té středové osy, což vidíte zde. Není to tvar jako takový. V případě, že ten tvar posunu z toho originu, tak se e, vykreslí úplně jiný tvar ve výsledku, než kdybych ho neposunul. Pojďme se na to podívat, protože toho můžeme občas vyzkoušet, nebo můžeme toho občas využít. Já si tady před ten square vložím ještě translate a posunu si to o 30 bodů ve směru Y. To znamená, že základ v tom výchozím nastavení bude takovýhle. To znamená, posunu jsem si to ve směru asi Y o 30 bodů a tohle je ten základ, který budu rotovat. Vyrotuju to do výšky 50. A twist nastavím na 360, aby to udělalo úplný kruh. A vidíte, že mi to vykreslilo takovouhle e, rampu, jakousi, nebo jak bych to nazval, že to vypadá jako nějaká jednookrouhlá pružina nebo kousek závitu, protože středem otáčení je pořád tadyhle ta osa kolmá na tu rovinu XY a nikoliv ta relativní poloha. Rotaci můžeme využít k tvorbě různých zajímavých tvarů, ať už tedy funkčně, jako jsou třeba závity, a nebo jenom vizuálně. Pojďme se na to podívat, pojďme si vytvořit nějakou zajímavou geometrickou vázu nebo kelímek nebo něco takového. Zase si nastavíme pár nějakých parametrů, takže outer diametr bude 60 mm. Šířka zdi bude 1,67 mm, což už, jak jsme si řekli, znamená 4 linie 0,4 tryskou. Výška mé vázy bude 90 mm, takže to bude spíš kelímek než váza nebo malá vázička. Výška základny dna, chcete-li, bude 1,6 mm, protože to je 8 vrstev odlouhce 0,2. A e, řekneme, že celá ta věc bude hexagonální, takže bude mít 6 stran. Začneme tím, že si vytvoříme cylindr. o e, průměru outer diametr výšce bottom-height a string fn rovná se sides. To bude naše základna, to bude dno, které ta naše váha má 2 mm silný šestiúhelník. Poté vytvoříme dutý šestiúhelník s odpovídající šířkou stěny a vyextrudujeme ho s tou rotací. Takže e, postupně, co budeme potřebovat udělat, je diference ze dvou šestí úhelníků, to znamená e, cirkl o průměru outer diametr a počtu stran sides. A od toho odečtu outer diametr minus dvakrát tloušťku stěny. A celou tu záležitost si pomocí lineár extrude vyextruduju do výšky. Tady mám překlep. Takže si to vyextruduju do té zadané výšky. A twist dám 60 stupňů, protože to tak jako vizuálně odpovídá těm šesti stranám. A ještě si celou tuhle tu věc postavím na ten cylinder, to znamená translate 0, 0, potom uh, takhle. A na něco jsem tady zapomněl, mám tady překlep, musím napsat Linear Extrude. Tak a vidíte, že mi to tady vykreslilo takovou vizuálně docela zajímavou věc. Taková vzkroucenina zvláštní s trojuhelníčkama. Vypadá to docela jako zajímavě, dalo by se to při troše dobré vůle prohlásit i za umění, nebo při troše drzosti spíš by se to dalo prohlásit za umění. A je to vlastně jenom pár řádků v OpenScadu. Uh, docela super, ne? A navíc si s tím můžeme ještě dalším způsobem hrát. My můžeme totiž nastavit počet kroků, v jakých se bude ta rotace odehrávat, a tím nastavit uh, hladkost uh, těch stěn. Já si tady můžu přidat ještě další argument, který se bude jmenovat Slices. A uh, ten uh, bude říkat: uh, Kolik tam těch změn vlastně bude, nebo kolik, v kolika krocích se ta změna bude provádět. Takže já jsem si tady teďka nastavil slices, rovná se 5, což je pro tenhle ten okamžik výchozí hodnota a vypadá to takhle. Když zdvojnásobím počet těch slices, tak um, vidíte, že ty stěny jsou plynulejší, že je to celé hladší. A když tady dám třeba 50, tak už to není tak trojuhelníkové, ale je to hladší. Ten model bude vždycky složený z trojuhelníku, tak funguje STL, tak funguje to generování, ale ty trojuhelníky mohou být více či méně viditelné. Poslední zajímavý argument je scale. Já mohu měnit v průběhu extruze velikost toho 2D tvaru tak, že na konci bude mít jiný rozměr než na začátku. Tenhle argument, scale, může být udán buďto jako skalární hodnota, to znamená jedno číslo, anebo může být zadaný jako dvě čísla a pak se to bude lišit ve směru os X a Y. Já si tady přidám ještě jeden argument, který se bude jmenovat scale a řeknu, že ten horní obdélník bude mít 1,75 horní bude mít 1,75 krát větší průměr než ten spodní. Takže když si to uložím, tak výsledný tvar bude konický. Vykreslilo mi to tady takovouhle skroucenou věc, skroucenou sklenici nebo vázu, nebo eh, jak eh, to nazveme, to už záleží na vás.